Takhle vypadá Tobík, když má jít spát na tygříka. Tobíku, co máš teďka dělat? Máš jít spát, viď? No. Dělám pětikačky. A co máme, Tobíku? Máme pětikačky. A co teďka děláte? Díváte se na maminku, jak vaří? Teďka zrovna nevaří, teďka natáčí nás na to. No to vaření. Tady musí dát pana tatínka do závěru, protože pan tatínek tady má chytré komentáře. Jo, Tobíku, že? Tobíku, co si o tom myslíte? Pan tatínek má pravdu. Tobíku, ještě se usměješ naposled, nebo už ne? Tobíku, a půjdeš spinkat? Jo, a my musíme ukázat to nový pyžamko. Pane tatínku, ukaž demonstrace. Nové pyžamko, 3 až 6 měsíců. No. S hrochem. Už má Tobík. Tady musíme přiblížit na nohy. Tady na nohách máme hrocha, no. Je nám ještě trochu větší, ale... Je. Tak.